Teďka jsme tady v Kolíně, viď? Tady vlastně stavíte ten projekt Kolínský zahrady. Takže tady vlastně je hlavní jako silnice a z té hlavní silnice tady bude nájezd. Tady se vytvoří takový jako společenský místo. A prolízačky pro děti. A tady, kde my vlastně stojíme, tak tady bude takový velký, taková hmota. Střecha tady? Jo, tady bude střecha, tady vlastně budou zajíždět auta. Bude tady nějaká brána na pojezd, viď? Samozřejmě bude tady nějaká asi. Takže vlastně to jsou takový jako 3 podlaží, které tady vlastně budou na tom pozemku vystavěný. A na tom posledním je vlastně jenom jeden byt, ten tam má úplně soukromý. Tady vlastně budou takový jako malý zahrádky. Takový předzahrádky. Zeleň bude krásná, bylinky. Kolik bytů je tady v přízemí? V přízemí jsou 2. Jenom 2, jo? No já mám, to bude dobrá jako plocha teda. Však oni jsou velký, že jo? Kolem 60 metrů. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7 je největší. Ten je přes 2 byty. Ten je obrovský. 130 metrů čtverečních celkově, i s tou terasou teda, takže 100 nějakých. Tak to už je jako luxus. A jak se tady točí sluníčko? Já mám kompas. Máš kompas, umíš pracovat s kompasem? Tam bude zapadat sluníčko, takže tam bude západní slunce. Takže vlastně si sednete na zahrádku a užíváte si západ. Je super, že tady nekoukáš sousedům do baráku, takže dáš tam nějakou zeleň. Je tady